Filipy. Posunutá litvínovská branka a Tomek tam vůbec nevypadá dobře. Drží se za koleno. To by samozřejmě bylo hodně nepříjemné pro Litvínov. Pokud by to bylo třeba i vážnější, tak by to bylo nepříjemné opravdu velmi. Pojďme se podívat ještě jednou, co se tam stalo. Tohle je nejprve ten souboj, po kterém se domácí dožadovali vyloučení po zákroku na Balinskise. Zile tam okamžitě ukazoval na vlastní střídačku a tady se obávám, že podle toho, v jakém úhlu se tam objevila ta Tomkova noha, že Tomek dochytal v tom dnešním utkání. Minutu 26. Koncem třetí třetiny, možná ten problém bude větší, že to nebude jenom v noze. Tribuny stichly a samozřejmě i liberečtí fandové teď drží palce litvínovskému golmanovi. Hodně stěžká a zřejmě za pomoci bude zvedat. No a rukavice už si vléká Gudla. Tak vynucené střídání golmanů pro nerozehřátého golmana nic příjemného, tak vidíme, jak si s tím Gudla poradí. Pro Tomka zápas skončil a teď bude litvínovský tým trnout, což je vlastně je tou příčinou a jak moc je to vážné. Chvíli to vypadalo na nohu, potom zase na ruku, možná tam může být ještě něco úplně jiného.